Dějiny a vládci Ruska. Část čtvrtá. V líčení historie prvního velkého státu Ruska, Kijevské Rusy, jsem dospěl k historickému faktu, provázejícímu velký, všechny velké říše světa, a to již od starověku přes středověk a moderní novověk nevidímaje. Všechny tyto říše procházely historicky doložitelnými obdobími a fakticky třemi zásadními fázemi. První fází byl vznik a rozvoj říše. Druhá fáze znamenala vrchol moci této říše, většinou způsobený silnými a velice schopnými vládci, a pak následovala neodvratně fáze třetí, což byly vnitřní rozbroje, boje o moc mezi různými dynastickými větvemi vládnoucích rodů, které nakonec vedly k rozpadu říše na mnohem menší útvary, a ty potom později byly pohlceny daleko silnější a nastupující říší, jinak také řečeno nastupujícím novým státním útvarem. Tomuto vývoji neunikla ani kdysi mocná Kijevská Rus, kterou nejdříve souboje o moc různých větví Rurikovců oslabili, aby ji nakonec pohltil nový státní útvar, ovšem také pod vládou Rurikovců samozřejmě z jiné větve, a to Vladimirsko-Suzdalským knížectvím. Ale ani toto knížectví se od počátku nevyhnulo mocenským bojům, násilím a snahám o rozvrat různých vládnoucích rodů. Jenomže se zde objevil další fenomén, který mohl nově vzniklý státní útvar zcela rozvrátit. Byly to nájezdy mongolských hord, válečníků krutých, zavilých, a velmi nebezpečných. A právě do této doby jsem ve svém vyprávění nyní dospěl. Naposledy jsem hovořil o čtvrtém velkoknížeti Vladimírsko-Suzdalského knížectví Jurij II. Ten zpočátku lehce odrážel první a řekl bych nesmělé a spíše zkušební nájezdy mongolů, poradil si i ve válkách proti volským bulharům a domníval se, že si knížectví pod jeho vládou poradí stejně lehce i s dalšími nájezdy mongolských hord. Poté, co Mongolové prováděli po několik desetiletí zkušební nájezdy, dnešní terminologií bychom mohli říci, že prováděli průzkum bojem, vyslali v roce 1223 své vyslance do Ruska, aby jim vzdělili, že chtějí vyplácet výkupné za neútočení. Tribut. Velkokníže Jurij II. je vyhnal. A protože od věděl, že se mongolové, přesně řešeno jejich armáda, soustředuje u řeky Kalky, poslal proti ním poměrně malou armádu. Jenomže ji poslal ještě navíc pozdě. Takže ani nestačila zasáhnout u jedné z největších a nejpotupnějších porážek ruských křesťanů od mongolských hord. Stala se při bitvě o řeku Kalku a my se na ní teď společně podíváme podrobněji. Tato bitva se stala 31. května roku 1223 a představuje jednu z nejvýznamnějších bitev ruských dějin. Z dnešního pohledu o této bitvě lze říci, že se jednalo o nejslavnější porážku Slovanů vůbec. Ruská knížata za, pomoci polovců, o nich jsem již říkal, že se jim v českých zemích a okolí například v Uhrách říkalo kumáni, utrpěli drtivou porážku od početně výrazně slabších mongolů, ovšem těm se v té době říkalo Tataři. Když se podívám na průběh samotné bitvy, musím se zmínit o příčinách nejen této bitvy, ale vůbec o tom, co zapříčinilo tatarské nájezdy. A opět se dostávám k jedné velmi podstatné záležitosti. A tou je silný, charizmatický a vůčí typ vládce. Mongolům tehdy vládl velký chán Temujin. Ti z našich posluchačů, kteří poslouchali předešlé cykly, například o velkých válečnicích, takyž vědí, že tento velký chán Mongolů vešel do dějin jako Džingis chán a patřil mezi nejslavnější vojevůce světa vůbec. Mnozí historikové její dokonce přirovnávají k největšímu vůjevůci historie lidstva Alexandru Makedonskému Velikému. A Žinkischánovi se podařilo sjednotit dlouhodobě rozhádané mongolské kmeny a ovládl tak ohromné území od Číny a Koreje až po Kaspické moře. A protože se jednalo o kočovné kmeny, které se nezabývaly příliš, než bychom řekli, průmyslovou výrobou, tak tyto výrobky si opatřovali výboji a válkami usedlých kmenů. A mongolové se neustále posouvali na západ, až k Azovskému moři. A to už bylo pro ruská knižata velmi nebezpečné. A proto se rozhodli na poslední chvíli tomuto pohybu zabránit. Bitva na řece Kalce ovšem nebyla první. Rusové se statali zřetlí dříve, a to v roce 1221 na území dnešního Azerbajdžánu a Arménie, a, Kekon, a, a, a také o rok později, tedy v roce 1222, kdy Tataři porazili v bitvě u řeky Kubáň vojska kumánů, kteří stáli mezi Tatary a Rusy. A právě v tuto dobu udělal velkokníže Jurij II. obrovskou taktickou chybu. Namísto toho, aby veškerá vojska sousedil proti Tatarům, raději se věnoval útokům a plenění tehdejšího volského Bulharska a to se mu Počátek bitvy popisuje tehdejší letopis těmito slovy a nyní citují. Toho léta, roku 1223, přitáhlo vojsko, o jakém dosud nikdo neslyšel. Bezbožníci zvaní Tataři přitáhli do polovecké země. Konec citátu. Tatarské vojsko bylo vedeno dvěma velmi zkušenými, ale i mezi vojáky oblíbenými vojevůci. Nojonem Džebem a Subutajem Bagaturem. Do této doby ale Tataři bojovali pouze s Kumánů, takže se zatím s vojskem západního stylu nesetkali. A tak tato bitva na řece Karce měla být jakousi zkouškou tatarských sil, válečných sil. Oba tatarští generálové dostali po jednom Tumenu, tedy po deseti tisících bojovníků. Bitva začala pro ruská vojska zdánlivě dobře. Jeden z vůdců, kníže Danilo, se svými oddíly zahnal tatarské útočníky na útěk. Toho využili ruští ručišníci a pobili několik set Tatarů. Ti se stáhli. A Rusové na to reagovali vysláním tisícovky jezdců na předsunutý pluk Tatarů. I tento útok jim vyšel. Zahnali je na útěk. Jenomže, tatarský útěk nebyl útěkem. Byl to ústup, ale pečlivě vypracovaný a byla to prováděná oblíbená taktika obou mongolských vojevůdců. Celých devět dní pronásledovali rusové ustupující Tatary a vůbec netušili, že jsou lákáni do pasti, kterou tatarští vojevůdci naplánovali právě u řeky Kalky. A tam se najednou válečnické štěstí obrátilo. Následné ruské porážce nahrávalo několik faktorů. Jedním z hlavních byla nejednotnost ruské armády. Ta byla vedena hned několika vůdci, knížaty, a každý z nich se rozhodoval podle momentální situace na válčišti sám, bez jakékoliv koordinace vojsk. Tatarská armáda dorazila do blízkosti hustě porostlých břehů řeky Kalky, ukryla se a pak následoval jeden prudký protiútok za druhým. Přičemž tatarští generálové používali taktiku krátkého prudkého útoku, následovalo rychlé stažení odílů a vystřídáním dalšího, přičemž útočících odílů bylo několik. Takže si tatarští vojáci, než na ně znova přišla řada k útoku, mohli dostatečně odpočinout, včetně jejich koní, což na ruské straně nepřicházelo vůbec v úvahu. A lidé i zvířata se mnohonásobně více ale také rychleji unavili. Po několika hodinách došly ruské armádě síly. Byla zkrátka vyčerpaná. Obrana se začala hroutit. Vojáci se nestíhali bránit se opakovaným útokům z několika stran. Střed obrané linie ruských vojsk se zroutil a vojáci začali utíkat. Čímž samozřejmě strhli k útěku i další oddíly. A najednou tady byl zvěsilý úprk celé ruské armády. A Tataři pobíjeli udíkající vojáky jako králíky. Zabili jich přes 50 tisíc hned v prvním dnu bitvy, tedy u řeky Kalky. Mnoho zbylých vojáků se na útěku uchýlilo do předem vystavěné a poměrně dobře opevněné polní pevnosti, kde vedl hlavní vůdce ruských vojsk knížem Stislav III. Tataři nedokázali dobít, obrana byla dobře, a hlavně efektivně propracovaná. A tak tatarští generálové opět použili lsti. Namídli Mstislavu III. volný odchod z pevnosti, ovšem bez zbraní. A kníže to Tatarům zblajznul i s navijákem. A tím se sám připravil o život strašně krutým způsobem. Tataři jej samozřejmě zajali a během hostiny na počest vítězství a pro svou zábahu ho krutě umučili. Tato bitva byla absolutním vítězstvím Tatarů nad Rusy a jejich spojenci Kumán. <těk> Výsledkem této bitvy bylo zjištění Čingischána, že bohatý východ Evropy je snadno porazitelný, což vedlo v roce 1237 k dobytí kievské Rusy a poté se vítězná tatarská vojska vydala na Krym. Dobila jej také a pokračovala na dnešní Ukrajinu. Mongolský generál Jeb Džebe na zpáteční cestě domů zemřel, zatímco z druhého generála Bogatury se stal mongolský nebo tatarský válečný hrdina. Později se ruské území dostalo pod pozdější vliv nově vzniklé zlaté horby, hordy, což byl tatarský chanát a muselo, tedy ruská knížectví, po dlouhá léta odvádět vysoké poplatky. A ještě dodatek. Tatarský chanát Zlatá horda, založil v roce 1242 jeden z džingischánových synů a tento stát vydržel poměrně dlouho. <kým> Bitva ta původní se konala, jak jsem již řekl, u řeky Kalka, ležící poblíž dnešního Doněcka. Na straně vítězů bojovala pouze mongolská říše, zatímco na druhé straně se armáda skládala z vojáků Kijevského knížectví, halíčsko volínského knížectví, Černígovského knížectví a Smolenského knížectví a na straně Rusů bojoval i kumánsko kypčatský chanál. Veliteli Tatarů byli zmiňovaní generálové Džebe a Sabutej Bagatura, na straně poražených to byl knížem Stislav Mstislavič, ten se zachránil útěkem, Dále pak Mstislav III., ten byl, jak víme, zajat a umočen. A potom Mstislav II., ten padl v bitvě. A kumánům vedel chán Keten, který se svou osobní gard, gardou ujel z bitvy jako první. Na tatarské straně bojovalo 20 tisíc mužů, jaký jsem řekl dva tumeny. Na straně Rusů 80 tisíc mužů. A zatímco počet rád na tatarské straně není znám, na ruské straně se jednalo doslova o masakr. Bylo zabito na 75 tisíc mužů, tedy bez malého zbytku byla vybita celá ruská armáda. Tak to bylo vylíčení jedné z největších proher ruských slovanů v celé historii trvání ruského státu. A nyní se vrátím opět k k velkoknížeti vladimírsko suzdalského knížectví Jurii III. II. Ani jeho další osud, ale i osud jeho rodiny nebyl o moc přívětivější. Když se Tataři roku 1237 opět vrátili a poslali ke knížeti vyslance, kníže je vyhnal, nebo s nimi celého srdce pohrdal. Výsledek na sebe nechal dlouho čekat. Tataři pod velením zakladatele Zlaté hordy a skvělého vojevůce Bátů Kána Oblehli Riazáň. Jurij II. tomuto městu i přes naléhavé prozby nepomohl. Byla to osudová chyba. Tehdy totiž Bátů Kán neměl příliš silné vojsko. A to mohlo být poraženo. Nicméně Jurij II. neudělal nic. A proto byl dalším na řadě. Bátu Kán přitáhl před sídelní město knížectví Vladimír. A zde došlo k bitvě s již mnohem silnějším bátůkánem u řeky Kolomny, protože mongolskému chánovi přišla na pomoc další velká armáda. A právě u té řeky Kolomny se jim Jurý II. i se svými syny postavil. Byl na hlavu poražen a jen s největšími obtížemi utekl do Jaroslavly. Celá jeho rodina, včetně manželky Agáty, což byla sestra knížete Michajla z Kieva, a všech dětí zahynula v kostele, kam se ukryli po dobití Tatary Vladimíra. Myslím, jako města Vladimíru. Tataři kostel zapálili, dveře zatloukli a všichni, kdo se tam ukryli, uhořeli. Jurij II. znovu sebral armádu a postavil se u řeky Sit Tatarům. Ale bitvu, která se konala 4. března roku 1238, prohrál. A při té bitvě sám byl ve věku 49 let zabit. Tentokrát už Rusové neměli sebe menší šanci na vítězství. Mongolské hordy byly mnohem a mnohem silnější, protože se do nich hrnuli dobrovolníci, teda z Mongolska, z těch kmenů kočovných, s vidinou snadné a velké koristi. Pozůstatky knížete byly později nalezeny a pohřbeny ve Vladimíru. Ruskou pravoslavnou církví je Jurij II. uctíván jako světec. A my se nyní spolu dostáváme k dalšímu velikému knížeti Vladimirskému. A to k Jaroslavu Vsevolodoviči. Byl to opravdu velký kníže, jak ostatně tento titul užíval, který po vpádu Mongolů, a již jsme si zvyklí v říkat tataři, obnovil zemi, i hlavní město knížectví tedy Vladimír. Byl čtvrtým synem knížete v Seboloda, Velké hnízdo a Marie Švarnovny. Narodil se 8. února 1191 v za Zaleský a zemřel 30. září 1246 v Karokorumu ve věku 55 let. V roce 1200 byl poslán otcem, aby vládl městu Pereslavl, poblíž stepí národa Kipčak. Kipčak to byl národ turkického původu, který pocházel původně v 8. století ze stepí Kazachstánu a Jižní Sibiře a rusové jim však celkově říkali polovci, tedy nám již známý kumáň. A právě tam byl Jaroslav Sevolodovič Sovolod vyslán, aby tam udělal mezi spůrnými polovci pořádek. Podařilo se mu to. A tak byl o šest let později, tedy v roce 1206, povolán bojary, což byli šlechtici, z Haliče, aby tam vládl, ale nemohl uplatnit účinně nárok na tamnější trůn. Halič bylo jedno z největších měst Ukrajiny a leželo na horním toku Dněstru. Tehdy si tam tamní bojaři představovali vládu tak, že by Jaroslav sice byl formálním vládcem oblasti, ale rozhodující právo by měl sjezd bojarů což se samozřejmě synovi velkého knížete nelíbilo. A vedl z bojary neustálé spory o kompetence, řečeno dnešní terminologií. Zatím ale povstala Rjazaň a celé knížectví, které se vzbouřilo proti Vladimírskému podruží. a Jaroslav tam byl opět vyslán, aby udělal pořádek. Do města Rjazaň dorazil s armádou. Město se nepodalo. <kly> Došlo k bitvě, Jaroslav vyhrál a město bylo vypáleno. Poté byl obnožen, po, obnoven pořádek, Město bylo nuceno uznat placení tributu a situace se uklidnila. Ale nebylo to všechno. Za to se vzepřelo starobylé novgorodské knížectví v čele s Mnislavem Bo Mstislavem Boldem. A v roce 1209 tam otec Jaroslova opět poslal, aby znovu udělal pořádek. Tady to ale bylo složitější. Sice se strhlo několik bitev, ale ani jedna strana nedosáhla rozhodujícího vítězství a tak musela přijít na řadu tehdejší diplomacie. A jak to bylo tehdy obvykle, oba uzavřeli mír a Jaroslav se na důkaz dobrých úmyslů oženil s Mstislavovou dcerou. Když vražel veliký vladimirský kníže v Sevolot velké hnízdo na smrtelné posteli, odkázal Jaroslavovi Pereslavl Zaleský. No jo, ale na toto knížectví si dělal nárok si dělali nárok hned dva jeho starší bratři, Konstantý a Jurij A tak vznikl konflikt. Jaroslav spíše podpojo, podporoval Jurije, ale ten jej při první příležitosti zradil, když sám ovrádl Novgorod. Jurij ale nevládl dobře. A tak se novgorodané roku 1215 rozhodli, že Jaroslava požádají, aby se ujal vlády nad, mě, nad městem a knížectvím on. Jenomže to ještě nebylo všechno. Již dříve se část novgorodských bojarů přidala na stranu Jurie a Jaroslav se jim chtěl pomstít. Proto dobil Toržok, což bylo město s rozvinutým zemědělstvím a zablokoval jeho dodávky obilí do Novgoru, do Novgorodu. Ale to se zase nelíbilo jeho vlastnímu tchánovi, Mstislavovi Boldovi, který, rodine vazby sem, rodinné vazby tam, proti Jaroslavovi svému zeťovi vytáhl s armádou. Došlo k bitvě, při níž byla sražena Jaroslavovi přílba z hlavy. Jeho vojsko se domnívalo, že mu byla sražena hlava a tak z bitvy uteklo a Jaroslav tím pádem byl svým tchánem poražen. Tato bitva se udála u řeky Lipice. A ještě jedna zajímavost. Jaroslavová přílba byla ztracena, i když byla velmi drahocená a archeologi byla nalezena až v roce 1808 a to ještě velikou náhodou. A tak se Jaroslav pevně usadil na trůnu Novgorodu až v roce 1222, když se předtím se všemi nepřáteli vypořádal. A jelikož byl válečníkem, jak se patří, okamžitě se dal na výboje s cílem získat další území. Ještě téhož roku, tedy roku 1222, vojensky dobil celé dnešní Estonsko, a obklíčil hlavní město Talin. To nevydrželo dlouho a padlo. O čtyři roky později, tedy v roce 1226, spustošil Finsko, obsadil Karélii a nuceně její obyvatele pokřtil. A chtěl si podmanit i další knížectví a jeho hlavní město Pskov, ale tady už narazil. Samotní Novgorodiané, tedy jeho vojáci, odmítli bojovat proti svým sousedům, se kterými měli dobré vztahy a úspěšně s nimi obchodovali a nadmíru rozhořčený Jaroslav z města odešel i se svými věrnými jednotkami, dobyl novgorodskou enklávdu, enklávu, enklávu Volokalamsk, Volokolamsk, odkud městu dlouho škodil. V roce 1234 se nov, do Novgorodu vrátil Vypořádal se se všemi odpůrci a o několik let později porazil hlavní nepřátelé Novgorodu Litevce a řád německých rytířů na hlavu a zničil převážnou část jejich vojsk. V roce 1236 mu radil Danila z Halichovi, což byl první a zároveň poslední halicko-volinský král, aby se přestěhoval do Kieva a ovládl jej. Jaroslav Vsevolodovič jej poslechl ale kvůli udržení klidu zanechal v Novgorodu svého syna Alexandra, který měl za úkol zde udržet pořádek. V roce 1238 pak mongolové poprvé napadli kijevskou Rus a starší bratr Jaroslava Jurij byl v bitvě zabit. Jak už jsem ji tom ho, již o tom hovořil. Jurij byl zároveň Vladimirským knížetem a protože byl mrtev, odebral se Jaroslav z Kijeva do hlavního města největšího tehdejšího knížectví Vladimíra, kdy byl korunován na velkoknížete. A jako největší vládce začal obnovovat Vladimírsko-Suzdalské knížectví po pustošivých pádech a vypalování měst Mongoli a úspěšně s nimi bojoval. A nástupce Džingis velký chán, Batú Kán, taky už jsem o něm hovořil, Jaroslava pozval v roce 1243 k sobě do města Saraj. Dohadovali se tam se vší vzájemnou úctou dlouho. Ale nakonec se dohodli. A Jaroslav byl chánem vyznamenán za vstřícný postoj. Za dva roky na to, tedy v roce 1245, nastoupil další chán. Tentokrát to byl Gík Kán a ten opět poslal pro Jaroslava, aby obnovili spolu vzájemnou smlouvu. Jaroslav byl před tímto chánem varován svými rádci. Tento chán příliš důvěry nevzbuzoval. Nicméně Jaroslav na varování nedbal a odjel do města Karakorum, kam byl pozván na jednání. Bylo dlouhé a trvalo rok. A Jaroslav stále odmítal se plně podřídit novému velkému chánovi, kterým se stal po dobu jeho pobytu v Karakorumu Terenge. Ten mu dokonce bránil v odjezdu. A pak nakonec Jaroslava v pití otrávila chánova matka s jedem s pozdějším, s pozdějším účinkem. Jakmile Jaroslav jed vypil, netuše, že tam byl, bylo mu dovoleno odjet domů, aby se ukázalo, jaký je, a pro jeho doprovod hlavně, jaký je chán velkorysý. Ale tomu se, jakmile odjel z Karakoromu, udělalo špatně, a po týdnu na následky požití jedu zemřel. Bylo mu 55 let. Jaroslav Sevolodovič si ničím nezadal se svým otcem v Sevolodem velké hnízdo. I on měl sedm synů s několika manželkami. Jeho vůbec první ženou byla dcera turkického původu a byla dcerou náčelníka Kipčaků, tedy o něch zmiňovaných kočovníků. S ní se oženil roku 1205. Není známo ani její jméno, ale ani její osudy či potomci. Druhou ženou byla i zmiňovaná dcera Mstislava Odvážného, Rostislava Mstislavna. V roce 1216 byli ale rozvedeni. A ani se nedivín, protože po celé ty dva roky fungovala prakticky jako špionka svého otce, se kterým pak Jaroslav musel bojovat. V roce 1218 se oženil po třetí. Jeho manželkou se stala Fedosia Igorovna z Riazani. Z a tam jim to chápalo. Spolupak měli dvanáct dětí, z toho již vzpomínaných osm synům a zbytek byli dcery. Jedno jméno z jeho mnoha dětí si ale zapamatujte. To jméno znělo Aleksandr Něvský, a o něm ještě bude řeč. A my jsme dospěli k dalšímu velkoknížeti Vladimírsko-Suzdalského knížectví a tím byl Sviatoslav Sevolodovič. Jako velkokníže Vladimírsko-Suzdalský však vládl jen dva roky, od roku 1246 do roku 1248. Jako šestý syn v pořadí se narodil knížeti v Sevolodu Velké hnízdo a matkou byla, jak známo, Marie Švarov, Švarnovna. Narodil se 27. března 1196 a zemřel 3. února 1252. roku 1246 získal opět město a knížectví Jurjev Polský, kde mezi lety 1230 až 1234 nechal vybudovat katedrálu svatého Jiří. Ještě předtím, v roce 1220, se zúčastnil tažení proti volským bulharům a byl to právě on, kdo nechal vyplenit její hlavní město Asli. Byl také jedním z velitelů v tažení proti pohanským litevcům. V roce 1200 dostal do zprávy knížistky Novgorodské, kde vládl do roku 1205, pak se na dva roky odmlčel, aby jako kníže Novgorodské opět vládl mezi lety 1207 až 1210, 27 až 1230. V roku 1246 se stal po svém bratrovi Jaroslavu II. v Sevolodoviči Vladimírským velkoknížetem. Jenže Světoslova vláda ve Vladimíru byla velmi krátká. Za to však bez komplikací, což ale mělo velmi brzký konec. V roce 1248 se Jaroslavův syn Michail Chorobrit, sídlící v Moskvě, navzdory staletému nástupnickému systému fungujícímu podle principu seniorátu, vojensky zmocnil Vladimíru a vyhnal Světoslova zpátky do Jurjevu. Fakt, že Michal Chorobrit se naprosto zpronevěřil staletému zvyku, se Světoslava natolik dotkl, že o dva roky později, tedy v roce 1250, spolu se svým synem Dmitriem Světoslavičem navštívil mongolského chána Zlaté horny a u něho orodoval za pomoc pro svůj návrat na velkoknížecí trůn. Avšak do Vladimíru se již nikdy nevrátil živý. Zemřel kde po cestě. A jeho tělo bylo dopraveno do Jurjeva, kde byl také pohřben. Neudělal pro svou zemi skoro nic. A my se podíváme na dalšího vadířského velkoknížete, vě který se na knížecím stolci zase ani neohřál. Byl jím již zmiňovaný Michal Jaroslavič Chorobrit. Narodil se v roce 1229 a zemřel v roce 1249 tedy z největší pravděpodobností v nedožitých 20 letech. Byl synem Jaroslava II. v Sovolodoviče a mladším bratrem Alexandra Něvského. Když v roce 1246 zemřel kníže moskevský Jaroslav II., Chopil se Michal Chorobrit ve velmi nízkém věku násilím jeho trůnu. Šlo za ním totiž jeho vojsko. Protože velitelé se domnívali a právem, že tento mladíček udělá vše, co mu nakukají. A tak jej prosadili na moskevský knížecí stolec. A on se jim za to odvědčil skvělými platy a veškerými výhodami. Ale jak pro Micháela, tak i pro vojenské papaláše bylo malé moskevské knížectví strašně málo. Zatoužili potom největším, kterému byla všechna ruská knížectví poplatná a podřízená. Zatoužili po Vladimírském trůnu. A proto vyhnal pod pohruškou strašlivé smrti, svého strýce Sviatoslava v Sevolodoviče a sám uchvátil velkoknížecí trůn. Jenomže právě v tuto dobu sebral litevský král Mindaugas veliké vojsko a vytrhl proti Vladimirskému knížectví, protože se mu nelíbila podraže, podřaz, podřazenost eh, u Rusů, tedy Litvy, ale také nucená christianizace. Ruské vojsko pod vedením naprosto neskušeného a neznalého velitele, ani ne 20-letého Michaila Chorobrita, muselo bitvu, ke které došlo u řeky Protvy, samozřejmě prohrát. A také se tak stalo. A mladý kníže v této bitvě padl. A Vladimirský trůn byl opět prázdný. Na uprázdněný trůn zase nastoupil Rurikovec podle starobilého nástupnického práva. Byl to Alek Andrej Jaroslavi. Tento velkokníže Vladimírského knížectví byl jedním z těch, po nichž nezbyla v historii žádná výrazná stopa. Letopisy pouze konstatují, že byl v letech 1249 až 1252, tedy tři roky, Vladimírským velkoknížetem. Toť z letopisů vše. Narodil se asi roku 1222 a zemřel asi roku 1264, ve věku buď 41 nebo 42 let. Přesné datum není známo. Letopisy ovšem nikoli v neznámější ruské pavěsti v reměných let ty uvádějí pouze roky panování, ale v mnohem méně významných se přece jen objevilo, že se Andrej Jaroslavič zřejmě v roce 1250 nebo 1251 oženil s ustyný dcerou Daniela z Haliče a měl s ní tři děti a to Vasilie, Konstantie a Dmitrie ze Suzdalu. Není ani známá příčina jeho úmrtí. A takže rychle přejdeme na dalšího velkoknížete Vladimirského a tím byl velice známý a proslulý Aleksandr Něvský. A o něm si povíme něco více a podrobněji. Stojí to za to. Aleksandr Jaroslavič Něvský, je také často uváděn jako svatý. Stal se legendou pro svoje vojenská vítězství a je považován za jednoho z největších panovníků v celé historii Ruska. Narodil se pravděpodobně 30. května 1220 v Preslav Zaleský a zemřel 14. listopadu 1263 v městě Gorodec na Volze. V letech 1236 až 1252 byl novgorodským knížetem, a v letech 1252 až 1263 velkoknížetem Vladimírským. Narodil se jako druhorozený syn pereslavského knížete Jaroslava Vsevolodoviče a jeho ženy Rostislavy Fedosie. Od samotného mládí byl vychováván pro úlohu budoucího vládce a ve svých pěti letech spolu se svým starším bratem Fyodorem absolvoval slavnostní obřad uvedení do knížecího stavu, který vykonal vladimírský biskup Simenon. Tímto obřadem se oba star, chlapci stali knížaty z takzvaného Monomachova domu a jejich povinnost byla chránit ruskou zemi. Od tohoto obřadu byli oba vychováváni jako bojovníci a knížata a rychle dospívali. Koncem roku 1226 byl kníže Jaroslav pozván již po čtvrté do Novgorodu, aby se ujal knížecího stolce. Tentokrát sebou ale vzal i své dva nejstarší syny, aby se seznámili s životem a zvyklostmi v zemi, kde by později měli vládnout. A po čtyřech letech, bylo to v roce 1230, jmenoval oba své syny svými zástupci. Alexandr tak prakticky dospíval v Novgorodě, což vyústilo ve velmi dobré pozdější vztahy s jeho obyvateli. Svou první válečnou zkušenost získal na jaře roku 1234, kdy ho otec vzal sebou na tažení do Livonska do bojů proti nadmíru rozpínavému řádu mečových rytířů. Křižáci tam utrpěli porážku na zašněžené pláni a urychleně se stáhli do pevnosti Dorpat, do kterou se však už Rusům nepodařilo dobít. Nicméně byl řád mečových rytířů natolik touto porážkou oslaben, že musel uzavřít s Novgorodem mír a platit mu vysoké daně. A netrvalo dlouho a na novgorodské území vtrhli litevci a pronikli až k městu Starája Rusa, zhruba 100 kilometrů od starobilého Novgorodu a rozkládající se na březích Ilmeňského jezera. <kly> litevci se ale do města nedostali. Obyvatele se združili do domobrany a ubránili se do té doby, nežli přitáhl kníže Jaroslav s vojskem a Litevce nerozprášil. A právě na této výpravě se statečností vyznamenal právě velmi mladý Aleksandr Něvský. Pak, a bylo to v létě roku 1236, se stal Jaroslav velkoknížetem Kijevským a na novorovský stolec usadil se souhlasem. E, svého syna Alexandra. Věče. Věč se souhlasem věče. Věč, to je ruský název pro poradní schromáždění mužů na staré Rusy a tato jakási rada trvala od 10. do 15. století. Mladý kníže Alexander se tak stal samostatným vládcem. Možná se ptáte, proč se stal knížetem novgorodským mladší Aleksandr, a nikoliv starší a také velmi schopný syn Jaroslava Fjodor. Ten ale roku 1233 náhle zemřel. Důvody nevím té smrti. K městu Novgorod a jeho lidu a vlastně k celému novgorodskému knížectví měl Alexandr Nevský velmi vřelý vztah. Což dokazuje, že na místě novgorodského knížete se trval až do konce svého života. A to i přesto, že se později stal velkoknížetem Vladimírským. Ovšem, roku 1252, už jako kníže Vladimírský, jmenoval v Novgorodu své syny jako své zástupce, ale i tak věnoval novgorodským záležitostem velikou pozornost a velmi často do svého milovaného města Novgorod zajížděl. V době nástupu Alexandra na Novgorodský stolec byla v severozápadní Rus velmi ohrožena expanzivními snámi Švédska a také Livonské větve řádu německých rytířů. O působení a válkách těchto středověkých řádů jsem hovořil velice podrobně v cyklu o starých rytířských řádech. Najdete to v archivu Svobodného rády a tento cyklus. V roce 1240 se Švédové vylodili v ústí něvy ale byli ve veliké bitvě právě u řeky Něvy Alexandrem na hlavu poraženi a celé vojsko bylo totálně rozprášeno. Zásluhou této velké bitvy získal pak Alexandr své příznivko, přízvisko Něvský. Podívejme se na tuto bitvu něco podrobněji. Odehrála se 15. července 1240 na místě dnešního Petrohradu. Tehdy tam ještě město nestál. Švédům velel Jarl Birger, a Rusům vydal Aleksandr Jaroslavič, později nazývaný Něvský. A ještě se musíme podívat na důvod napadení Ruska, přesněji řečeno novgorodského knížectví Švédy. Kolem roku 1237 vrcholili nájezdy Mongolů na Rus, které ji velmi oslavili. Vládci, v tomto případě velkokníže Jaroslav, museli vydávat ohromné prostředky na armádu, která by ničivé nájezdy Mongolů zastavila. Rozvoj Rusy se v té době prakticky zastavil. A to se týkalo i novgorodského knížectví, které muselo platit jako ostatně všechna menší ruská knížectví tomu vladimirskému vládci veliké poplatky, které šly na obranu země. Tato malá ruská knížectví tak neměla dost peněz na vydržování vlastní armády. A právě s tím švédský Jarl Birger Což to Jarl znamenalo překročit něco jako velký náčelník a v mocenské hierarchii stál Jarl hned za králem, tak s tím počítal. Chtěl získat naprostou kontrolu nad strategickým místem při ústí Nevy a města stará Ladoga, které patřily mezi klíčové body na obchodní cestě od Varyagů k řekům. A cela byla velmi vysoká a proto velice žádaná což Jarlu Birgerovi stálo za tu válku. Švédové se z mnoha lodí vylodili a začali postupovat krajinou. To samozřejmě neuniklo knížeti Aleksandrovi. A ten proto vedl své narychlo sebrané novgorodské vojsko pod řeky Volchovi, aby do ohrožené Ladogy dorazil dříve než švédský protivník. Vzhledem k tomu, že Aleksandr a hlavně jeho místní poradci znali dokonale terén, Podařilo se novgorodskému vojsku dorazit k Ladoze dříve a zaujmout lepší strategickou pozici. A navíc je na zajímavost, jak v obchodním centru Starája Ladoga, tak i v samotném Novgorodu žilo velké množství švédských, norských a finských obchodníků, kteří si museli vydržovat vlastní vojenské oddíly na jejich obchodní putování ze severu až do Řecka. A ti všichni si nepřáli, aby oblast ovládli Švédové. Ti by totiž obchodníky odírali mnohem více. A tak se tito obchodníci švédští, norští a finští připojili se svými dobře vyzbrojenými a vycvičenými oddíly k Novgorodanům. A vytáhli proti krajanům, proti Švédům. Pronikli až k ústí řeky Ižory, kde zaujali velmi výhodné postavení a v podstatě zabránili tyto oddíly těch kupců švédských, norských a finských, aby se mohl švédský Jarl Birger rozvinout tak, aby mohl účinně napadnout Aleksandrovo vojsko. A pak vyšla mlha. Tam hodně vejvají mlhy. Hustá mlha. A kníže Aleksandr této velmi silné a husté mlhy využil. Potichu se přiblížil až ke svému ležení, se svými vojsky a za husté mlhy, kde podle starových letopisů neviděl člověk na konec svého meče, tedy bojovník, tak Švédy přepadl. Zároveň se ale z druhé strany do švédského lešení prodí prodírali oddíly kupců. Okamžik překvapení ve švédském táboře byl natolik silný, že se Švédové prakticky nezmohli na, ouf, na odpor a začali houfně prchat. Mnoho ze švédských vojáků bylo pobyto Zbytek armády pak utekl. A k největšímu paradoxu v této bitvě došlo v okamžiku, kdy se střetly oddíly Finů a Norů navzájem. Protože i na straně Švédů bojovali finské a norské oddíly. V bitvě padlo přibližně 1300 až 1400 vojáků z Novzgorodské armády, a přes pět tisíc švédských. Zásluhou této bitvy přestali Švédové na několik let ohrozovat ruské území a na několik desítek let určila tato bitva švédsko-ruské hranice. Aleksandr Něvský po této bitvě získal nejen své přízvisko, ale i velikou slávu po celé tehdejší ruské říši. Nájezdy Švédů tedy ustaly ale to neplatilo na livonskou věte v řádu německých lidířů. Ti se chtěli zmočnit bohatého a prosperujícího knížectví a jinak než válkou to neuměli. A tak se Alexandr Něvský v roce 1242 dostal do další velké bitvy, která vešla do dějin. Byla to bitva na Čudském jezeře, známá jako Ledová bitva. Podívejme se na ní. Uskutečnila se 5. dubna 1242 na tehdy ještě zcela zamezlém Čudském jezeře na hranicích dnešního Ruska a Estonska. Řád německých rytířů měl při expanzi do Ruska podporu tehdejšího papeže Řehoře IX., který chtěl pravoslavné křesťany násilím obrátit na katolickou víru a proto německé rytíře, tedy katolíky, všemožně podporoval. Již na podzim roku 1240. Padli němeští rytíři na území Novgorodu a obsadili Pskov, Izborsk a Koropě. Tamní obyvatelé se jim nedokázali obránit. A jak je známo, sídlem roste chuť. A tak v roce 1241 vtrhlo na území Novgorodu velké křižátké vojsko z Livonska. Jinak Livonsko bylo historické území v Pobaltí, které v té době středověku zahrnovalo celé území dnešního Estonska a Lotyšska. Postup přižáku byl v celku hladký, jednotlivá města jim nedokázala vzorov vzdorovat a proto novgorodané opět povolali tehdy teprve 20-letého Alexandra Něvského, kterého, a to je také zajímavý, nedlouho předtím vyhostili kvůli varování, že se Švédi vrátí, jakmile obnoví síly, varování Alexandra a že se musí bojaři podílet na, zesilni, na zesílení vojska. Tak Alexandr Něvský odešel do Pereslavle a když ho zpovolali zpátky, tak nezaváhal a potlačil v sobě zadosti učení po něm spáchané křivdě a s vlastním vojskem se vrátil a dobil zpět Pskov i Koropě, Koporie. Zatím se ale nejednalo o rozhodující bitvu. Ta na Alexandra zatím čekala. A my již víme, že následujícího roku na jaře, po neobvykle kruté a dlouhé zimě, k ní opravdu došlo. Rok 1242 začal tím, že křižáci zvítězili nad, silným oddílem Novgorodianů, ovšem nikoli v zavelení Alexandra, asi 20 kilometrů od města Dorpat. Dnes toto město nese jméno Tartu. Pod vedením knížete biskupa Hermana z Dorpatu se řád s pomocí estonských vojsk 5. dubna 1242 potkal s ruským vojskem u úžiny spojující jižní a severní část Čudského jezera. Podle dnešních historických poznatků čítalo křižácké vojsko něco přes 2000 vojáků, zatímco ruské mezi 4 a 5 tisíci. Z toho počtu bylo tisíc skvěle vyzbrojených a vycvičených vojáků, příslušníků Alexandrovi a Andrejevovi družiny, zbytek tvořila novgorodská domobrana a zaplacené mongolské oddíly ze Zlaté hordy. Alexandr před střetnutím začal ustupovat, aby mohl své zbytu na místě pro něho lepším a sebejisté, nabubřelé a německy povýšené křižácké vojsko ho začalo pronásledovat přes zamrzlé jezero. A právě tam chtěl Alexandr křižáky dostat. A započal boj na ledě. Ruské oddíly byly na tyto podmínky připraveny. Měli obuv podvázanou líkovými provázky, takže se na ledu neklouzali a vojáci bez problémů v bitvě udrželi stabilitu, což neplatilo u křižáků a jejich železným křižáckým brněním a těmi botami. Na druhou stranu disponovali křižáci skvěle vycvičeným, obrněným a vyzbrojeným vojskem s tuhou disciplinou, takže boj na ledě již trval několik hodin. Křižáci byli stále více unaveni neustálým podkluzováním na ledě a jejich pohyb se výrazně zpomalil. A právě na to Alexandr čekal, protože teď přišla jeho chvíle. Pustil do boje obě zatím skrytá křídla svělých lučišníků, kteří začali zasypávat rytíře celými mraky šípů. Problémy začaly mít i koně rytířů, když na ně zaútočila odpočatá ruská jízda a začala křižáky zatlačovat do míst u břehů, kde byl led mnohem slabší. A tak mnoho rytířů v těžkých brněních, stejně jako jízda i s obrněnými koni, se pod praskajícím ledem utopilo. Ostatní křižáci začali houfně z bitvy prchat, byli dostihováni a pobíjeni. Aleksandr Něvský uštědřil řádu německých rytířů zdracující porážku. Touto bitvou a legendárně vítězstvím zajistil Aleksandr Něvský, že se už nájezdy německého řádu neopakovaly a tím zajistil ohrožení velmi důležitého, teda zajistil za Zábránu ohrožení velmi důležitého obchodního sediska města Pskov. Za toto, ale i předešlé vítězství, byl potom v roce 1574 Aleksandr Něvský prohlášen Pravoslavnou církví za svatého. A rusové nezapomněli ani na vítězství u Petrohradu. Na domnělém místě bitvy, tehdy to bylo na předměstí Petrohradu, dnešního Petrohradu, nechal car Petr Veliký roku 1710 postavit monastýr svatého Alexandra Něvského a v roce 1723 nechal car přenést i ostatky tohoto skvělého knížete do tohoto monastýru. Ledová bitva také velice snížila stav nejdůležitějších rytířů řádu. Ze stovky těch nejvýznamnějších a nejvlivnějších jich 60 padlo na ledu a nebo se utopilo při útěku. Tím, že byla vybita téměř, téměř celá elita tohoto řádu, ztratil řád vliv nejen na dění na ruském území, ale i v samotném Livonsku. A zároveň se nezdařila snaha papeže katolizovat pravoslavné Rusko, neboť od počátku vzniku pravoslaví probíhala mezi Byzancí a Římem ideologická, ale i mocenská válka, o získání převažujícího vlivu. A my dnes víme, že i přes snahy dalších a dalších papežů se katalizovat Rusko nepodařilo a naprostá většina věřících dodnes vyznává pravoslaví a katolíci jsou v Rusku ve značné menšině. A i toto se dvěma velmi důležitými a vítěznými bitvami i o toto se zasloužil kníže Alexandr Něvsk. A jelikož jsem v popisování činnosti a vládnutí tohoto knížete dospěl teprve k dospělosti, budu se Alexandrem Měvským zabývat i z počátku další části, nežli přejdu k dalšímu velkoknížeti Vladimirsko-Suzdalského velkoknížectví. Ale to bude opět až za týden.